Číselný obor 0 až 100, strana 2, cvičení 5. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Červená nápověda z hůru nohama, stejně ji dokážu přečíst. Nápověda. Podobu jídla od svých stolů neodcházíme. To si myslím, že je pravda. A jak to použijeme ve, ve slovní úloze? 96 žáků bylo na školním výletě a obědvalo v restauraci. 20 žáků po dobu jídla odbíhalo od svých stolů. Kolik žáků se chovalo správně, tak to si spočítáme celkem. Informaci najdeme tady.

tak, odbíhalo. Informaci jsem našel zde. 20 žáků. Pozor, 20 to jsou dvě desítky, ne dvě jednotky. Škrtám takhle. No a tenhle, ten zbytek se choval správně. Takže 96 minus ti, co běhají, minus 20, rovná se 76. Ubírali jsme desítky. Tak kolik žáků se chovalo správně? No správně se chovalo 76 žáků, to tam můžete také napsat, ale já raději vždy píši, co dělali správně. Čili 76 žáků, co pak? Žáků, žáků, dlouhé u, s kroužkem na konci slova neodbíhalo od stolů ne od bí měkké i tady odbíhalo a neodbíhalo odbí ha lo od sto lů zase dlouhé u na konci slova čili s kroužkem tečka na konci věty vy to zvládnete, tuto slovní úlohu, a prosím vás, to běhání od stolu přídle, to je opravdu neslušné. Nejenom v restauraci, ale i doma.